toho Oržsko, no. Whispering Twice, podem. No on už je tady, on už je na mapě. Je to vyblácený, normálně jdi směrem k němu a počkám v chodu. Ale smrti nemusíš nahrávat, ty se většinou nezdílej. Jo, to si necháváš pro sebe, co dělá, že se nic neděje. Co jo? Se budem cítit trapit, jo. Pálí, ty. Teď se potlo ven parta, takže. Jo, ty byly tam, ty tři byly u nás. A teď nemůžu do nic. A už. Byly tam nějaký mobky nebo je to fakt prázdný? Prázdný. Jo, já tady tankuju tu fury. Máš tam to aspoň, hele? Mám tam, co jsem tam měl. Ale on chce party, proč no, jsme ti dávali tak party? Tak nechcem party. Řekni mu, že ne, nebo nevím. Jsi dobrý s lidmi, řekni mu, no, psy, no, to je přesně, no. Každopádně, on to tu jako bude veselé solovat. Nebo to taky veselé může skoutovat. I just go for the PKs, aha. No, že ty se dobře zabíjej, no, to je. No, taky na nás může nalákat, věc, to je ten problém. Ale tady ten zrovna není moc nalákal, no, ale pokud nemá, jo, má armor, takže bude měl mít invis. Má medium, takže má invis. No stejně je zblízka, jako, takže nevím, no. Nic to nalákává, ale ty mobky, ale tady hlavně žádný mobky nejsou. No, protože to někdo před námi farmuje. Většinou bylo až dál. A čo sprintuješ? No. Aby viděl ty mobky první. Tři ten sprint. Tři ten sprint, až nás budou honit. A hlavně stres upozornil na nás. Dobrý vědět. To asi zabili těch 7. A mohl se zmínit aspoň. Pravo tady. Jím spali. No, ve středu je tam ten zerk, teď jsou vidět. Ale ne odsud, koukám. Byl červený, já tam nevidím, takže. Je problém v tom, že nevím, jestli jsou červený nebo ne? No, podle těch 7 hostel bych řekl, že to jsou oni. Myslíš? Když jsme se přiblížili, tak jsme je zvýraznili, že jo? No, no, hlavně si mají ten džum, že jo? Právě že nevím, jestli to je ten džum nebo není. Z toho stěn mi jsou prepnutý. Takže před chvilkou byl teďka s ním taky červený. On byl taky červený? Mhm. A už čaržujou, jsou to oni, ne? A tak, fanatik. Nebojte na té lávce, jo. Dobrý, počkej. Tou doma budem až před tou lávkou. Stáhněte se ještě. Asi mu dej partu teda, tomu Alvovi. User joined your channel. Budeme s ním bojovat? No jistě, že jo. No tam naběhnu a ruku je. No, no a pak okay. Pošli. Běž, běž. Ty vole,
Dobrý, jeden down, tak blunt. Blunt, pokus. Ne, tak za náma, jsem za náma. Chtěla blunt, sorry. Blunt, má málo. Teď feed. Hele, to jo, jo. Zabijte buxe, dobrý. Na healerě měl smith. Však na něj, jestli můžete někdo stunout, chytnout. Já ho chytnu, běžte za ním, běžte za ním. No. A teď na to druhý levo. Může to zasráčit, ty vole. Máme víc healu, že jo? To bylo dobré, že to tam healovalo. Měli taky dva, měli tam Milsmy toho druhého. Tak neměl asi damage, no, tam i ten Alf docela dal. Každopádně už asi nechte běžet. Ne, jak se zvednou, tak je normálně strašnou, jako ať vypadnou odtud. Nepoukejte do ní, nemá to smysl. Tady nic neubli. Tady pingujte, jo, žádný tady pingujte. Svině. Jo, ještě jako... jestli se někdo zvedne, tak ho normálně doražte, protože... Nič mu nepište. Nič mu nepište. A jo, a nic nepište, poprosím, no. Jako si půjde... Perserker se no pojďte ďalej, však. To fita. Máte ho tam. Ho jo, ty můžeš tak. Pasta, Eli, jsi tam sám. A už máš to. Smita, jo? Je to healer. Dobrý, ten je down. Být si jednou z mobek. Tak, Bux. Ten další zepřed na toho healera. Vyplay nebo co? Co za nám healer? Jenom jeden. Máš žlutý věci. Se půjde podívat a řekne nám co. Smith je už docela zničený. Vyplay atlasy. To je zlý. Vyplay atlasy. Je tam atlas z nich dva. Tohle je špatný, kluci. Tady je to prostě frekventovaný jak dálnice. Je, ale nic jiného neděláš. Jdeme dál. Uvidíme, jak nás třeba uštvá. Jinak, když s náma jde ten Alf, tak se snažte lootovat cokoliv, jo. Musíte to brát. Jo, to berte, co můžete, ano. Pozor. Tohle bude horší. První mágy, jo. Tým drap. První jděte mágy. Jo, neutoč, tam je to první loot. S náma je, tak je lepší, když kope za nás. Jen to prostě lootu, teď nedostane runy. A zde Alf má mrtě v restuny a damage jako. Jo, to je dobře, když je známa, dal tam damage, pomohl nám, tak klidně ať je tady prachy dostane. Vlastně nedostane runy. Možno. To se první rangerka, jo. Tohle je bosák. Počkejte, mana. Hele, bacha, dává to AOčko, nesmíte tam stát ten kon, jinak vás to instakilne. Jestli tam jsou, jo. Moment. Ještě manu potřebuji.
A dobré, ale back, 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 back. Tak ukáž zdráháme, zdráháme. Kámo, kam je to špatný. Nechte, ať se zvrátí. Tornádo, utíkej. Ježiš, tornádo. Ty mobky zapte, teda já jsem. Nehýluj, zbytečně, tam půjde ten bossák, jo, tak bacha. Já ne, neudělám nic. Ty vole, jak on dává, ty vole, jak to přišel. Dává za 3700. Jo, jo, jeden za prepína asi. Tohle to je hašená. Vyžrali ho, nebo je náš? Vyžrali ho, Tak vyžrali ho. Ať je resnu. Na damage, hele, když náhodou se nám stane tohle to samý, teď bohužel se na ten boss vrátit, ale nevrátil, protože jsme s ním fightili. Tak normálně ho nechte jim a pak ho focus tam všichni domůžeme s ním. Proč se přepíná ten pán? Klidně se přepíná, když to dotáhne, tak ho prostě sejmem. Zatím se přepíná zbytek, takže nám to je ukradený. No, samozřejmě čistá. Prostě nechte tu jejich, nechte grupovat vemou oni a my bereme další grupu. A hlavně tam nechte tanka jako první. Jo. Když tam bude boss, tak ho nechte první zaútočit je. Hlavně. Je to velká grupa, takže má být první. Tuhle grupu nechte in, další nám. Tam jeden slovos. Tři, tak by pásky první. Tady bude boss nebo není? Ne, dostal zatáčku. Bacha. Pravo je grupa. Vybral jsem to. Aha, dobrý. Viděl jsem jednu runu zatím. Mám dvě runy pětkové. Dvě, tři. Já mám jednu u sebe. Tak mám ještě tři krystaly. Hore? Nahoru. Tam je co, tam je boss nebo co? No jo, tam se stará, že? To je nič. A myslím, že tady právě spodem. Sedím, že tam jde, že tam je boss. To jsem jako se spěl. Jinak ten Atlas a Fierce ten je nějak moc neznají, ne? Aha, kapitel. Ale zabijí ten boss, nechte je, to nějak tam vipujou. Ty bosse. Boss. Jo, dáte to, ho. Ale to cipnou oni, jo, jo, ale už je na nám, takže pokud se do bossa, no. Tady si jo. No, jsem ho dlouho neměl. Sakra. Nesmím,
Já vypnu ho, tak nechce, tohle necháme, musím. Taky. Máme ho. Zase ráně máme. Můžeme se toho nechat, jo? Když se takhle nechte, jo? Tak ho nechte. Ale boha, tak už se išlo do něho, nebo no, išel. No pak už jo, ale... Ten boss to... išel do nás. Jo, stalo se. To škoda. Doufejme, že ještě párka vypnu a tady zastřelí a budu hrudý. No právě ty samý no, ideálně. Máme takhle týple. My takhle sprintuju. My jsou docela zbrklí, takže si... by se mohli vypnout. No ten Alf jim pomáhá. No, protože ještě... Já bych som ho vyjednal z kanty. Tu už dojdem dokonce s ním. Už toho dále, tak mi tady vydržím na chvíli. Hrši. Dajte ho pek z party. No on se snaží ukořistit co nejvíc mohu, takže na nesmu, když do nich točí, tak to ne, že jim pomáhá, ale snaží se to vyžrat. No upřímně, teď jsme tohle díky tomu získali. Tohle proběhne, jdem na další. Pacha ten motor, jo. Ten nevím, jestli tam byl jejich. Hej. Je jejich hodně, jo. Tady bude hele to těžký, tam možná vypnou, jo. Tam bývá skupinka s těma fermágama. Tady. No. Tuhle skupinu, jestli tam není na to, tak jim nechte. Mě tam možná vypnou. Tornado. Back. Jeden to odsral. A jdem dál. Oni to dali, ale jeden mi cípnu. Je už žlutej. Když nebudeme vtípat, tak můžeme pak jít znova a oni budou muset někteří od nich pekovat. Pomalinko, jo. Tohle teda berem to. Už asi jo. Ale to vlevente, rozumě. Já se tam si snažil přepínat, no. Těch těch hlávečka. Červený. To se metora. Tu jsme na konci? No, dali asi bose. Jestli tady byl teda. Portnou ven. Šlo to nějak mrtře, že podle mě tady boss nebyl ještě. Portnou ven a zase zpátky. Nic ošel, ale už budu muset jít. To je kerej? Ošel, nebo že DPSko. No, ty říkal, že bude za půl hodiny. Musíš, tak musíš. No, jasný. Seženete hnedka druhý. No, asi ani nic. Ne, já myslím, že jo. Všetci jsou PvP. Aha. Jo, máme dva aktivní, teď to běhají po botu. No ale, jako díky za tank. No, no chodě, díky nemáš taky. Vůbec zač za tu půlku dungeonu, půlku treše, bo jsme nedali jedno. To je paráda, tak jdem do ní. Ten jde, no.
Nic, zatím čau. Už tě musím zaši. User left your channel. Je to, no tím dá, je to DPSko, tyjo, my jsme ztratili, že jo. Pořád necháme. Jedna taktika brát kemi, rychlejc, Aruny. Tak až budeš pryč a nebudeš potřebovat vidět partu, tak líbni, prosím tě, to tam nemáme v partě. Jo, už je pryč, Hašen. Je tam boss, jo. Back. Ty jsi bossem, jo. Zabijeme. Ok, tak to není, jo. Ale to já jsem neviděl, jaký to je boss. No, to je jo, protože je to docela frekventovaný, no. Wow. On mi dal líka. Co je to? On no, mi dal za... na tebe fokusnul, no. Za 1700, ty vole. Viděli jste to? Neviděl jsem, já jenom viděl, že řekl, že dělali ká. Pak jsem se soustředil na lootování, takže... A už neumírej. Máme damage. Ty už neumírej. Tam chybí ten alf, no. Mám dvě DPS. A už jde. Bárka. Ten hýlá ještě žijel. Nevím, jak se měl vylutovat. Thank you.
Jo, jsi nějak rychle tomu lootování, kurňa. To je strávný. Já na to kliknu, ať se mě to ani neotevřelo. To bylo pryč. Tě lag, že jo? Velice. Ale je úplně jak nešamený, že informat tyho svýho bossa, že se něco děje. No, to se nejde. 4 kousky. To milička jenom. Tam jeden nejde. Nevím, to zvlášť jste znovu ten. Snažte sa ich držať v tom blizzarde, keď tu tam pošlo. Jo. Tak ho vyhoď. To bude brát stejně, to je logický, ale... Tak potřebujeme to DPS-ko. A bacha, tam je boss, jo. No, chce někdo hodný detection? Oni jsou drahý. Mě bude brát nějak extrémně moc. To bych se brát brát. Nejvíc jich je z bossu, tam hned budeš průtovat. Jak to ještě raz zobere a ho nevyhodíte, tak já končím. A jako důvod? Důvod, protože chce být do rána, že? Trošku nechápu. Já nebudem pomáhat někomu, nějakému klientu nebo. Tak když se ženeš DPS-ko, tak to není problém ho. Ale to je to DPS potřebem. Ani tak si myslím. Máte to? Já jsem většinou vzal, nevím, co tam ještě bylo, ale runy mám všechny. Hm? Doufám teda. On zobral čo si ten hajzel. Zas. A on dostal silver, jenom vidím. Runy se mi vzal, že jsem vzal většinu. Kdo to... Nevím, máme kolena. Má na chvilku počkat. User joined your channel. Tak kam jste zmizeli? Pryč? Kdo? Proč? Kdo kam? Tak. Co? No to je White? Jsi no, White teda nikde nebyl, jsi někam zmizel sám? Nic jsem říkal, že mi přijela pizza. To nemyslíš někoho jiného úplně? Že my jsme tady s tebou ještě nebyli, ty jsi byl někde pryč. Ale úplně. Ale myslím Sirvina. Aha, Sirvina nevím, co tady dělá, ten sám nevím. A jo, no. Jenom poslouchá, vybírá. F5 dělá bombo. Je to moc se získávat runy. No snad to jde. To je dobře, to je dobře. Jo, parych je, sice nemohu. Jo. To je pědank.
Vidíš, že se jich jako moc nezbírá, víceméně od toho jde pryč. To, že si veme jednu runu, si nemyslím, že je zase hrozný tragédie. Já jsem popravdě rád, že tu máme klid. Ne, jako asi klid. Tak. Já jdu pryč, ne jako klid, že tady už nemáme teď momentálně nějaký načí díl, který by nám brali mobky. A bose. Vy jste tam vysprali klidu? Jop. Jop. No v tom jediným bitkovem, no. Mám přijet, nebo? Jestli chceš? No jestli chceš, tak klidně pak kliknem to Alva a budeme mít ještě větší klid. Tady máme jako z půl jednoho, jako DPSko, protože si nám pomohli, že zabíjet nějaký jinačí. Jep. No již, počkej, já musím za půl hodiny. Na druhou, tak prasím. Dodělej ty dole, soka, na svou. Ale ne, že běhají, myslím, že běhají? Jde. Někdy v PMPčko, ale jich 9, takže tě stejně nevezmu. Dneska tady mluvil něco o 20 čných PvPčka dvojí. Jedný, že máš na starosti ty White a druhý on. No, to jsou ty packy, to se zkusím na tom PSku, to jsou ty grupy, ale generálně. Ne, to je ta vlajka. Ne, ta vlajka je snad. Ne, packa jsou člené GVGčka. No, on to chtěl i ty packy, aby byly na tady to údajně, takže aspoň tak o tom mluvil. Aha, tak upřímno jsou starosti o 20. Jako myšleno, aby věděl, z čeho může pak vybírat, jako aby jsi nebyl. Normálně PvP. Jeden, když někdo bude chybět, aby věděl, z čeho může pak případně vybírat, co jako další. Skáň další chybě. Hráčů, kdo ti víčí a tak. Nebo i mimo. Čím víčí je možná i něco víc. No jist, no tak já doufej mi to si, no. Neřík je to tak smutně, i Fame je zábav. To ne solo. No to ne. No můžeš jít s náma, říkám, tady je ten Alf, to abysme kikli a... Ty tam běží Diabolus. Já teďka nikam nejdu. Říkal, že nejde. No tak ty vole. Ty? Já tam netrfím. To zvládneš. Smoky bej a nedobat. Kdyby bys nejde v polovině dungu, až nejde. A tak než bys přišel, tak bys byli venku asi. Jestli než přijdu a budete venku, jak je to o ničem. Tam se budeme poznávat, že jo? Jsi jako, tady lidi. No ale tak to už nebude fáma, ne? Ale fáma je vždy samý. Jako fáma bude stejná. A kolik máte fámy za dungeon? Nemám pár. Žádnou. Ale pětky. Jo. Teď jo? Já na pětkách mám furt fámu. A ne? No a kolik si teda fámy? No tak to jo, ale myslím jako celkově za dungeon. No tak si bývaj. To je těžké říct. Záleží, jestli tady vůbec jako jsou mobky zrovna. A teď tady máme zrovna štěstí, že jo. Že... To mělá většinu. No, to si máte, no. Já nevím, tak bůra, nebo... Já ani se jsem všechno nepopal. Kdo sbírá tě runy? No, všichni je sbírají, já tě nemám. Alfa, pak je dáme dohromady. No jo, pak se dají dohromady. Tohle vemem asi celý zase, alfa, jo. Vemte ty malý první. Na malý. No protože jestli dáš bůra za hodinu, tak to dáš solo. Teď mi to jdem hlavně kvůli runám, takže mu to není tak kvůli tomu, že bys aspoň dala ten cíl mám. Já potřebuji udělat... Potřebuji udělat... To třetí. To je třetí. Ne, ne to nezabije. Jo, koko nám neskončí tohle kolo. A mě, pro mě ty runy, ty jsou důležitější než ty gem. Vlavo je nějaká bitka, nevím kdo tam je, ale někdo tam je. Za námi je tak, za námi jsme tam... Nevíš. Ale jsou modrý, jsou nepřeplý. Kde ho pryč?
zatím jo, no. Škoda, že teď si jsme vybrali ty tři bosse, ale teď budeme právě to ty další. Jsme přišli další, víci. Poslat se mi dal na to. Tyrus zmizli. No zmizli, protože nejsou blízko nás, jak máme bylo blízko nás, tak je uvidíme. Potřebujeme 10 člen. Víc. Já jsem mága prvního. Provej. Ty tam je furt, zabij se. Nějak vajte, máme tady ještě lepší ultery, než jsem čekal. Že to máte? Ještě lepší ultery, než jsem viděl kdykoliv vidět lootovat. Jaké co, jak to? Myslím, že to je alvary, jo. Každý lootovat tak rychle, že to není nic. Dělej, pojď. Vždycky tu grupu nechtej jen, myslím, dělat. Kámo, já snad budu muset pořídit nějaký program, ty vole. Program? Na lootování. Protože člověk má 16 dětí a na mě zbyde potka, vole. A to ještě stihneš scrollnout dolů, jinak to se beru vytru. Nejlepší je, když to přihazuješ k sobě do toho, do inventáře a najednou zjistíš, že to tam nemáš, protože ti to nikdo vzal, vole. To vzal z toho inventáře, ne? No, tak to vidíš, jak ti to jakoby bere, jak přetahuješ, ty jakoby cupne a nemáš. No, jasně. Nejlepší je, prostě. To je přesně můj případ. No, easy. I-I-O? Jako jo, no. Já tam mám novou ikonku. A jak ty od... Ne, nemám. To má... Váš, no, vole. Ty zvrťo. Děláš velína. Nic? Tady bude zase ten boss, jo. Tady čumím a prostě přemýšlím, co mám dělat. Fejmit se mi nechce, vole. Takže jestli tam načaržou první, tak prostě všichni najednou fokus na toho bossa, snaží se zabít. Harvice mi taky nechce. Já bych dělal PvPčko, ale někde prostě v zónách, kde si fakt zafajtíme prostě. Aspoň 7 lidech, aby jsme byli... Ne, dolů pojďte, jo, nebo bude dolů do rohu. Nestojte tam. Já bych někoho minal, až se tady neruším, ale chci to, no, já potřebuji fejmy. Dobrý, na něj, vyřešte na něj. Ale vyřešte na něj, jak ho máme. User left your channel. Takže by ten Alvar dostal točit. A jo. Prdele. Všude peska. To je asi lepší, jo, nebo nejde víc. Není, nic není. Jo, to vlastně nic není. Tam je to prázdný. Jsem dal ruku těsně před ním. Za nami se další grupa. Oh. Tam furt je.
ty fanatici, jeden z nich, ten Cody, to byl ten Čech. Ten za náma běží. Ale už není vtřepnutý, už se asi tak nevěří. Těchu mezi náma. Nechtěj zautočit tady, to je ostřejší, jo. Můžu jak na sráno, ty vole. Tam je to docela ostrý. Nechajte jich. A kdyby náhodou tak jenom projít a nechat to tam. Ty ty firebally by to. Jo, odpisuji. Nezdravte, ne, nereagujte na něj. Když se začnou pak přepínat všichni, tak malinko couvnem. Hej. Utěkaj. Hlavně žádný spely jakoby healovací, kdy jdu utíct. Nechte jim to. Jde tady s tím Alvem, nezeště nic, Alva nechte klidně umřít. Hlavně to na to naléč, jo, ať zbytečně nějaká dotka cokoliv než jde na tebe. Jednoho tam vypnul u nich, no zabili Garlinka. Ty blanc zase naláká další, to jsou bys to mě nechtěl nechat zabít. Zaujímavá taktika. No, je to se nesnáším. Každopádně nenechte se zabít, jako to dělají pro něho. Takže ty fanatiky klidně nechte, ať tam chcípají. To jste vyžerovní. Nevím, jestli se tam vychcípají. Tam jdou ty tagy. Kam jdeš? No, ty utečeš. Zase jo, pušuje to na nás, kam se tam děláte občas? Děchatý. To je po něm. To vyžere. Tohle ale nikam nepovede asi. Zatím ne, hele, ale nemá smysl tam teď útočit ani se přepínat, protože tady je moc velká skupina přepnutí. Ne, a druhá. Já to vidím spíš tak, jestli počkat, až se to spálne a vymlátit to cestou zpátky. A potom čo spravia, natiahnu tie mobky k nám. Ono, ty si tě musou napláhnout na tebe, jo, to je ten problém, on si hodí invis a jde to na tebe. Jo, to co se ty snaží dělat on celou dobu, jakoby, je to schytal on. Škoda, že by ho to nezabilo, no ještě jeden kdyby tam byl. Tak by ho to zabilo. Nebo tam můžeme zvyknout to zabít, jo, ty mobky, kdyby jsme dále. Vím, že on to právě udělá jako první a půjde to na někoho z nás, což jak tam furt nabíhá. Přesvětlo. Kdo to baví? Nevím, kdo má slip, ten Alf náš? Je, tak ještě stáhne jednou a pak mě zautočím. Uhnout meteorům. Což tady je v úzký ulici docela blbý, tam by se musel běhnout do té skupiny. Ne, to proběhneme dovnitř. Půjdeme až k ním, až na ně vlítám. Držte se na mě, se tady točím, Shindra.
No, jdem dovnitř. Hlavně se nenechte hitnout tě metaru. První mágy, když tam mágy. No, zase dostanu jít. No, to říkám. Oh, fuck. Koukáte, no. Aha, pošlou další, jo. Můžeš to vzít? Je to honor veteran, nic jiný. Co to kletlo? Zabíjejte je. Tyhle dva ráme. Kdyby ty hlavně jak si vedeš na útoč. Má jenom choď, nic nedělej, pak tě vyhýlo. Ani nezbílej příště, nezbílej ani ty prachy. Že jak se dostaneš z té bubliny, tak tě může něco nabít. To jsou cizí prachy. Jo, protože to ty městci nechali takhle. Tady je menší grupa, to by neměl být problém. Dar. Ta tornádo, až tam ty další. Bacha, máte. Jo, mágy musíte prvnit. Ono se ho pobude často bulinu agroje, on to nic nedělá. Takže jsem nestihnul ti dát toho rozmi se nezadávám. Bacha. Aha. Ty vole, jo, my se přepnuli. Tak do ní, víš, tam jsou mystici. Do ní. Do nebojte se. My vylečíme, je. Tam zase do toho hlavu, to helikopter. Mystifa, smita, tak jde. Tak. Berserka, je mezi náma. Shinru hlavně. Už dobrý, už paráda. Dík. Kytku další, no, to je. Nice. Ups. Jdeme na to dalšího. Jo, jsem už zničený. Ten už utek. Měl by všichni už. Má půlku HP, ale zdrhá srát na něj. OK. Tak. Co blbý, když se přepli. Hlavně nepanikaři, teda se zabít. Máky je opravdu, vlastně. Tam jde do mě mám, co jde. Tak já hodu. Kuby ho ale nemám jít. To nemá. Ta pohvíle, to je ti padnou. Mě tam udržoval naživu. To řečetko tam je, v kaře, rychle, no. Manu, jo. Už zabili, nebo co? Ano. Já jsem to půlnou skupinku, jo. Já jen dělat příště, musím udělat trošku stavky, aby jsme tady to bylo fajn. Ale ani vždycky nezapomenu, že tady bylo. Jo, běžte po mně. Když jsi červený, tak jo. Bah. Ještě můžeme jít ven, že jo. Tak pojď, jestli je hodně bejkujte a pojďte ven rychle.
Dobře, takže běžíme dopředu ještě mystikům. Už to nejsou. Backujte ven, tak, prostě tak běžte, ven, klikněte na ten portál ven. Nemusíme tady chcípnout. Já ono nejde, jo. Prdele, tak mě zničí armor, no. Tak jak se rastnete, budete v té bublině, tak v té bublině kliknout na portál. Jako oni to jsme měli, jo, ale tak to už. Ten parta noobu, tyhle ty. Aj, vypatlanci. Lidi, šel by někdo do rampáče pánu? Teď tady farmíme. Já bych teď rád se dostal toho do, teda do toho Smoky Bay, anebo někam teda, kde je klid. No, a tam složíme rudy, co máme. Opravíme se a pak uvidíme, co dál, jestli teda půjde z něj ještě dál nebo ne. User left your channel. Zeptám se, tady dělá někdo craft vysloveně, jakože craftíte jako pro guildu ty věci. Potřebujete vysloveně runy. Runy dejte Elaně, šutry, jestli nepotřebujete na crafter taky. Díky. Zabijte. Díky, mi se dají stakovat. Co tam dáš po jednou? Z každého jsem mal po jednou. No protože já vím, jako... Máš jsem toho vyšší. Ještě někdo? Elvary, neměl jsi ještě? Co? Runy. Mám Jemi. Runy. No to když se tam doplazím. Já to jdu odvést. To by bylo nejlepší. Budete chtít pak ještě někdo pokračovat z vás, co tady jsou? Já. Jo, jdeme rozdělíme ty runy. Čo robíš? Pak potřebuji pauzu. Ten Elvary. Jo, já se chci zeptat právě do všenosti potřebuje runy a zbytek. Pak můžeme jít chodně dál. To bylo ku podivu jako na to, jak to bylo hektický, tak to dopadlo líp, než jsem čekal. Jo, že... 12 očkový plus 9 S-kový. Já mám 4, jde o toho Alva, prosím tě kopni rovnou. Já mám 4 defense, 5 manipulation. Já si mám 8 na tu snitcher stavku a zbytek dám asi do toho, normálně ší. Ne, já to musím dát zase banér pro dole. No, všetko, koňa už asi nezoberieš. No, neviem, či nebudeš preťažený. Paráda, tak díky.
Takže jdeme znova tam, hej? No, jestli jde, máme dostat, že počet hráčů si jdou všichni, tak jo. Ty jsi Ehlana, že? Yep. Bez he- A mohl bys... Směru chtít, že jo? No to tady bude 5 a já teďka nejdu, takže hledem byste dal dalšího tanka. Potřebuji hodinku po auto aspoň. A čo blbý. Když se teda dopředu zeptám, nikdo teda nechce žádný ty runy na craft a tak jo. Pro jistotu. Hlada, ty jsi heal, že? No ono se prostě ani nevyplatí kupovat, jako jaký tam je přemrštění ceny. Jo. Kolik toho bylo celkově? 16, 12, asi 10, nebo něco takového. To by byly všichni bosové a hlavně ten musím, že poslední dává nejvíce run. Co? Je opravit. Bude pak smrát tady a to. Dobře. Dobře, já budu jde 5 hodin, já se budu minimálně taky najít, že pak kdyby byl, tak já se zkusím potom zeptat, až přijdu, nebo jestli složíte si zatím něco jiného. Já si dodám minimálně teď pauzu na jídlo. Jo, ale pojď ještě opatrovej, na chvilku. Šmanko, to je to. Protože musíme koupit pikle. User left your channel.